Hledáte místo pro bydlení, kde jsou zimní, tak i letní sportovní aktivity doslova před dveřmi a zároveň vám cesta do města zabere zhruba 10 minut? Pojďme se na jedno takové místo podívat. Rodinný dům v Horní Lhotě po zastavěné ploše 89 metrů čtverečních se nachází na konci slepé ulice přímo na hranici lesa.